Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Dungeon Siege. Doufám, že si videjku užijete, počilujete a enjoy. Takže víceméně teďka jsme ještě v třetí kapitole z osmi. Tak jo. Jdeme pro toho Amerika. Najít. Ale. Kamera. To chci, tak a jdem. Tak, pojedu Giorna jako hlavní míli, protože má aktuálně největší staty, co se týče mílíčka na blízko pěkně. Takže jdem si pro našeho Maguse. Otázka, jestli je to bojový mage, anebo na heal mage. Stav ideálně mít od každého jednoho. Na jeden může healovat konstantně a druhý to tam sypat ty fireboly a podobné věci. A jo, jdem po expit. Nějaký je nemáky. A jsou tu. A jich tu hodně. Klopflaška. Amulet. Tak, toto. Toto. No by tady nějak mělo být nějaký ten... Schovat popisky. Jo. Všichni, aby to pozbírali, tak toto. Super. Takový autoloot všech postav. Kdo je blíž, ten to sebere. Super věc. Tak. Každopádně tohle vypadá jako cesta dál. Dole už nic není. Kaž. Jo, tam je ten dům. Jenom, co jsme vymlátili. A ten je u rožku mapy. Dobře. Takže tohle to je jediná cesta aktuálně. Natočíme to tak rožkem. Teď můžeme zakliknout co nejdál. Jich tady moc. Zahodím jednu rychlou stahovačku. Je tady ten heblo, že je Big Boss. A čo. Přijít, seknout a zdrhnout, stav ideál. Tak, vás si tu nechám už. Jsem to nechtěl moc přechlastovat. První flaška za druhý. S tam máš vypadnout trpaslíku. Tak jo. Ty máš kolik? 29.
Cornhole, duševní brnění. Co to je? Jo, ta kosa. 18. Jo, to je pěkný. 5. 25 až 39, jedna ke střelným zbraním. No tak. To je jiná, to je 7 ke zbroji. 7 ke zbroji, 22 až 30. 35. Ten to nedá, 14 dex. 13 dex, tenhle by to dal za chvíli. Takže uděláme takto, takto. Sednáct ke zdraví. Má nějaký, má tři ke zbroji. 17 ke zdraví, 20 k maně, 2 k obratnosti. Takže toho může vyměnit, toto se dá potom Magusovi. 5, na prodej, dobrý. Tak. Rychlý Lučando. A hurá na ně. Doprava nebo doleva? Tady je nějaký podzemko. Ale není tu označení. Jak krypta. Jaká otázka, je to toho cesta dál, anebo ne? A je to jenom slepý. Takže krásně vylutujeme a do prdele. Tady toho zase je. Pavuka. Tak jo, no, kolik jich tam bylo? Další pavouk. Jo, vypadá to dobře. To bude nejspíš asi on tady je slepé. Tak, loot. Zrzi velikou vyštít. Jedna přírodní magie, 12 ke zdraví. OK, takže zase pro nějakého healovacího mága. Tohle increase dexterity, super.
Tak. Jo, tady to pokračuje. To bude veliký. Ale prachy. Takže číhejte. A už to tam drte. Tady je taky východ, nějaký průchod. Tak jo. Cinky, cinky, kurňa, jak si to tupí ostří o něho. A jo, jasné, pokračuje to tu taky. Ten merk by měl být v ledových jeskyních, což tohle je krypta víceméně, nebo nějaký sklepení. Fontánka zdraví. Tady je dost těch golemů. Už vylezl, už vylezl. Tak, to je ono, pojď. Sakra, lezou po třech. To jsem zrovna nechtěl. Tak jo. Aha. Musím každého po jednom. Chill. Tím pádem, Tak, zas do dva. No, nevadí. Ještě zůstal jeden, jo, tady je. Tak, pozitivní je, že Luťan to by bylo. Heal, je tam fontánka. A máme to čisté. Medkity. Tak. A můžeme pryč. Takže to bylo jenom krátký podzemí. Dobré, pěkné. Jdeme si pro to čaroděje. Joj, prachy. Běž to vzít. Tak. Je pravda, že může jít jenom jeden, aby se označení všichni. Měli dobře vymýšlené už tenkrát. Dobré, dávají.
Ty vole, hodně dávají. Ale když je jeden, tak už tolik nedává. Kolik má vůbec flašek, pajzlik. Máš. Jo, tady jich má dost. Tak, to uděláme jednoduše takhle. Čup. Rychlé uspořádání. Já mám prvního to, tak. Teď to máš, tu máš, jsem říkal. Medkit. Flaška s healem. No. Štěkaná, tak si přišel podívat, co se tu děje. Dostal okamžitě mečandem. Jakmile jsou dva, tak dávaj dobrý čoudy, ti animáci, ale jak jsou po jednom, tak už se to dá. Vlci. Jsou tam i další hyena. Tak, pojďte smetáci, chlupati. Troška přeuspořádání. Pajzl zase kape na životech. Těch je tam dost, bylo. Jako naštěstí nedělají zas až takový damage, když nežerou nějakýho měkkýše vzadu. Protože většinou ten měkkýš je nějaký lukostřelec nebo tak. Tak, to byla poslední chlupatá bluda. Jo, seber money. A ti to zapoví se celkem v pohodě, ale ti velcí už ne, kteří tyka tam dolezli. Tohoto. To je jenom otravný, že s těmi zapy dělají bordel. Takže toto se aspoň nevždy trefí. Tak. A ono nikde nic a pak to vyleze z keře. Dělá to vr, vyleze to z keře, máš tam 8 vlků hned. A... za penda. Tak, co je tady vlastně? A tady to ještě pokračuje. To zase nemůžu pořádně oddálit, ale jeden blok. Ne, tady v tom křoví jsou další smetáci bílí. Ale tady asi povede cesta dál. Takže... lupnu mapu sem. Já jsem to trošku obešel. Jsem to vzal mimo stezku, takže...
Uvidíme. Tady jsou ty velké svině. Až co to je? To je šrajna na manu. Urok sekáč, ten je dost otravný, dává dobrý bomby. A je to vypadá, že fakt to bude jenom ta odbočka, co se týče šrajny na manu. Tak. A tady ještě něco dropnutýho. Štít. Jo, tak to je fakt jenom taká oklika. Tady ani není jeskyně nic. Či? Ne. Dobrý, tak to víceméně jsem akorát obešel šrajnu many. Kdyby to byla healovací, tak je to lepší. Zatím bez čaroděje tu manu nepoužiju. Když holčině bych mohl nebo tomu zvednout, že? Co to má? Combat Magic. Komu můžu jim to zkusit dát, tu magii na chvíli? Žromitr paslíka. To nedává 0-0 nic damage, no. Tak tohle. Kolik máš? 1.21, 2.24, tak ty si necháš luk zatím. Mají také tuhé maso trpaslíci, no ale lukům asi chutnali, no. Tak, holce, zvednu trochu inteligenci. To je tady. A jakmile snídám ten skill té léčivé magii, který se sakra pomalu zvedá. Aspoň zvedneme o jedno. Tak dostane zpátky luk a moje hlavní postava místo luku ujde chvíli fireboly. Trochu podtáhnu ten intelekt nahoru. Aj. Tak tohle žebráka jsem zrovna moc potkat nechtěl, no. Koho rubeš? Trefil trpaslíka. Nejdiš ho netrefí. Tak je to cajk, jak ho trefí, tak... Kaš. Krátký luk. Krátký luk svištící. 15 až 27 jedna ke střelným zbraním. A technické kovaj not. Počka, toto necháme. Čepka 2, to je tak na prdej. Ručním zbraním 12 ke zdraví, vůl. Jo, to je hodně bordela zase na prdej.
Tam se nedá, takže jediná cesta pokračovat sem a běžet k těm jeskyním. Ale to daleko, čekal jsem, že ty jeskyně budou asi kousek blíž. Ah, shit, here we go again. Ledové meče incoming. Jo, já mám zase tu označenou jako hlavní, tak pojď. Jako jsou zvědavý, jaký damage budou dávat. Docela vysoký. Ledový meč. Strange 19. 40 a 48 jako útok. 0-0. Prdele, je to pěkný mečík. A z nich padají i ledový luky. Co si tak pamatuju. Jsem kdysi dávno chvilku to hrál. Jorn. Lupej to tam, dětku. Tak, tím pádem bychom mohli být u té jeskyně. Jeskyně se otvírá. Dámy a pánové, tady videjko aktuálně zapíchnu. Doufám, že jste si ho užili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.